Čau, já jsem Johan Mádr a na očku jste se nás ptali, kde jsme byli nejdál v Evropě. Já myslím, že pro mě to byl Manchester. Je to vzdušnou čarou asi 12 kilometrů, já jsem tam byl, když mi bylo 18 za svojí ségrou. Užil jsem si, byl jsem na stadionu Manchester City, tam byli Arabáši, viděl jsem tam dokonce Aguiera, který teď jako hodně nakládá v Lize mistrů, takže co víc si přát, fakt jsem si to užil. Wow, tak evropský město, kam bych se chtěl podívat, by pro mě byla Itálie a to je typický město. Ondra, netlem se, vole, já to nedávám, když si to myslím, jak se tlemíš. Byl jsem tam jako malej, užíval jsem si tu atmosféru, ty pohodoví lidi, buongiorno, arrivederci, všichni přátelský, usměvaví, takže bylo by to tak, dal bych si pořádně v Miláně do Milána. Jako do Milána, pochopili jste. Myslím si, že to bylo v roce 2004, když jsme byli s rodinou a příbuznýma v Montenegru. To mě bylo, myslím, 10 let. Jsme šli po takovým trhu, jo. Obrovský trh, kolem žebráci, děti, šílený. A my jsme tam byli, já s tátou a s mámou jsem šel a s ségry šli dopředu. Já jsem viděl, že někam jdou, tak jsem ještě chvíli šel s tátou a s mámou a pak jsem si řekl, že bych šel za nima. Tak jsem se vydal a najednou jsem je neviděl. Za mnou jsem neviděl ani tátu, ani mámu. Tak mě napadlo se rozbrečet, počůrat se. Vystresovaný tam také stát a říkám si, já tady nechci žebrát. Nakonec tatínek se objevil, viděl mě, jak jsem počúranej, tak se smál na plný kolo. Ukazoval to pak celý rodině, všem příbuzným, vyprávíme tady tu příhodu. A já teď už zásadně na každou dovolenou sebou beru plínku.